Předseda exilové tibetské vlády se s vedením Prahy setkal v prostorách staroměstské radnice. V Brožíkově sále ho už očekávali zástupci města a senátu. Premiér Praze a celé zemi za otevřenou podporu poděkoval. Tři roky zpátky byla tibetská vlajka skryta před světem. Teď bude vlajka znovu vyvěšena na radnici města Prahy, a to odvážným a čestným primátorem Prahy. A vyvěšena bude také v dalších 700 městech, školách a institucích v celé České republice. Tohle všechno je symbolem solidarity a odolnosti. Tibetský premiér do Prahy přiletěl na pozvání pořadatelů festivalu Jeden svět, který se věnuje lidským právům. Setkání s vedením města a senátory iniciovala radní Hana Marvanová. Myslím, že pro nás je to velmi důležité, protože jsme zažili totalitu, zažili jsme nesvobodu, zažili jsme žaláře, politické vězně a nemůže nám být jedno, že někde ve světě toto lidé zažívají. Proto jsme se rozhodli vyjádřit solidaritu s lidmi v Tibetu. Primátor Prahy vyjádřil podporu Tibetu a zdůraznil, že k otázkám lidských práv nebude město přehlíživé. Tibetský premiér si pak převzal symbolický klíč od města. Jde o symbolický akt podpory pro lid Tibetu. I český národ dříve neměl také plnou možnost svého národního sebeurčení. Teď už ji máme a věřím, že totéž se podaří i v Tibetu. Pražští radní už dříve na podporu Tibetu odsouhlasili také vyvěšení tibetských vlajek na budově Nové radnice a Škodově paláci. K vedení města se přidají také větší městské části. Jan Varga, Televize Praha.